Progresivní technologie se staly nedílnou součástí života každého z nás. Bezpečnost, komfort, dostupnost materiálních statků je nyní možné díky realizaci inovativních řešení. Aby potřebné technologie spatřily světlo světa, byl vytvořen velký mezinárodní sociálně venture ekosystém Skyward Community, specializující se na financování zelených technologií. Rok od roku se stále více mluvíme o zdraví a ekologii. Nedílnou součástí toho je správná výživa. Aby bylo možné vypěstovat biopotraviny v dostatečném objemu, je nutné zvýšit úrodnost půdy. Během biochemického výzkumu byl týmem vědeckých pracovníků pod vedením vědce a vynálezce Anatolie Unického vytvořen půdní elixír útera, biologicky aktivní výživa rostlin obsahující rozpustné soli huminových kyselin, fulvové kyseliny, humin a celé spektrum agronomicky cenných mikroorganismů. Základem půdního elixíru útera je biohumus, přírodní organický doplněk získaný zpracováním speciálními druhy žížal pečlivě vybraných organických odpadů. Jako výchozí suroviny se používají pouze přírodní složky hnědé uhlí, rašelina, sypký biohumus, melasa, med a další. Biohumus obsahuje komplex minerálů, enzymů, vitamínů a také makro- a mikroelementy nezbytné pro růst a rozvoj rostlin. Je 10 až 15 krát účinnější než jakákoliv známá organická hnojiva a je zcela nezávadný v jakýchkoliv koncentracích. Proč je biohumus tak žádaný v dnešním světě? Protože zaručuje ekologickou sklizeň, posiluje imunitu rostlin a obnovuje úrodnost degradované půdy a je 100% organickým hnojivem. Půdní elixír útera na bázi přírodního biohumusu zvyšuje výnos a kvalitu zemědělské produkce. Zrychluje růst a vývoj rostlin. Reguluje a normalizuje pH půdy. Stimuluje vývoj tisíců druhů užitečných půdních mikroorganismů. Chrání rostliny před chorobami a škůdci. Půdní elixír útera se vyrábí pomocí pečlivě vybraných aerobních a anaerobních prvků prospěšných pro půdu, na jejichž vývoj je aplikován autorský vzorec výživy. K vytvoření půdní banky byla použita úrodná, člověkem nedotčená půda. Před vypuknutím pandemie koronaviru byla dodána do Běloruska ze 105 ekologických oblastí 5 kontinentů planety. Vyráběná produkce je testována na experimentálním úseku a vyrábí se v souladu technickými podmínkami. Výrobek vykazuje vysokou účinnost a může být použit pro ekologicky bezpečné pěstování zemědělských plodin, obnovu úrodnosti půdy. Při vývoji elixíru útera a výrobě biohumusu se řídili státními a mezinárodními normami, spolupracovali s vysokými školami AV Běloruska, ruskými a zahraničními výzkumnými laboratořemi. Již nyní je naše produkce žádána. Pro osobní potřebu pěstujte zdravou a chutnou zeleninu, ovoce a bobule pro osobní potřebu. Na farmách pěstujte a prodávejte přírodní potraviny bez chemických přísad a příměsí. Pěstování květin věnujte se šlechtění krásně kvetoucích rostlin doma, ve sklenících a studených sklenících. Použití elixíru útera a přírodního biohumusu pomůže zvýšit výnosy a vypěstovat zdravé ekologické potraviny. Vaše potraviny budou znatelně chutnější, rostliny budou aromatičtější a úrodnost půdy bude zachována na mnoho let. Pro výrobu potravin v dostatečném objemu se plánuje vytvoření udržitelného biosférického klastru. Podle plánovaného rozvoje hospodářství je projekt finančně realizovatelný, návratný, splňující potřeby trhu, rentabilní a doporučený k realizaci. Výsledkem bude moderní biosférický skleníkový komplex plného cyklu, od výroby organického biohnojiva až po pěstování přírodní zemědělské produkce, který v současné době nemá obdoby ve světě. Plán na vytvoření společnosti výrobce útera je rozdělen do 3 etap. Etapa první. Vytvoření výrobního závodu pro výrobu organické výživy pro rostliny a organizace biosférického skleníkového komplexu. Etapa druhá. Organizace pěstování zemědělských plodin v otevřené půdě a ekologický chov zvířat. Etapa třetí.
rozvoj výroby pro zpracování zeleniny, ovoce, výroba a realizace produktů pro potřeby obyvatel Spojených arabských emirátů. Konkurence byla podrobně prozkoumána, byla provedena kvalitativní analýza koncového uživatele. Byla vyvinuta strategie pro uvedení produktu na světový trh. Výstavba závodu bude probíhat v jedné z nejvíce chráněných z právního hlediska zón Spojených arabských emirátů, což zvyšuje šance na úspěšnou realizaci projektu. Stabilita fungování projektu je podmíněna také podporou státu, který má zájem o komplexní rozvoj regionu. SkyWard Community spouští financování projektu za podmínek výhodných pro investory. Můžete se stát investorem výrobního komplexu a získat svůj podíl na zisku po celou dobu fungování výrobního závodu. Více informací najdete na webu.